Lidé v Praze si mohli koupit kytičku měsíčku lékařského a podpořit tak dobrou věc. Takzvaný květinový den pořádala Liga proti rakovině už po 16. Organizátoři chtěli letos upozornit na nádorová onemocnění ledvin. Bude to po celé republice, jsme ve všech krajích, ve všech městech. Letos se Liga rozhodla, že se bude věnovat informování veřejnosti o rizicích nádorů ledvin. Letošním tématem sbírky bylo onemocnění ledvin, a to hlavně proto, že za posledních 35 let tato nemoc vzrostla na 4násobek. Česká republika je tak ve výskytu této rakoviny na prvním místě v celém světě. Každý dárce, který se ve středu rozhodne koupit kytičku za 20 korun, stále držíme cenu, získá kromě toho taky letáček s informacemi, jak se vystříhat eventuálně takovému onemocnění. Liga podporuje takové tři oblasti. Za prvé prevenci, za druhé onkologické pacienty, například tím, že dofinancovává rekondice, kde se doléčují pacienti po onkologické léčbě. A třetí je podpora výzkumu a vědy. Podporujeme vědu a výzkum, takže jsou vyčleněné peníze pro lidi, kteří pro projekty, které nemají dostatek financí, které potřebují jako kofinancovat, takže nejrůznější pracoviště od Akademie věd až po vědecké ústavy, nemocnice, tak ty dostanou peníze. Také dáváme peníze na doplnění výbavy onkologických pracovišť. Skoro 12 000 dobrovolníků roznášelo 800 000 kytiček s oranžovou stužkou. Loni se podařilo vybrat přes 14 milionů korun. Pomáhají nám k tomu dobrovolníci, letos jich bude více než 11 000 po celé republice, mají žlutá trička, by byly dobře vidět. Rozhodl jsem se proto, protože můj kamarád to pořádá a poprosil mě, jestli bych nechtěl takhle pomoct prodávat tyhle ty kytičky. Tak jsem si řekl, že proč ne, že je to pro dobrou věc. Já jsem to byla minulý rok, takže jakoby jsem ráda, když takhle můžu pomoct. No. Je to pro dobrou věc, takže to podpořím samozřejmě. Jedná se i o mediálně známou věc. Dobrá věc proti rakovině, jako může jí dostat každý, já, moje děti, mamka, všichni, tak aby to bylo. Vím, že to hrozí všude okolo nás, že to je všude a že to číhá na nás všude v jakýmkoliv věku, ale prostě dneska mě to vzalo hodně. Jste tady pracovně na školení, takže tím zdravím moji tetu a doufám, že už je teďka dobře. Já doufám, že to pomůže, že se to dostane aspoň tam, kam je to potřeba, to opravdu k těm lidem. Pokud chcete lidem s rakovinou pomoci a nestihli jste si koupit žlutou kytičku, stačí poslat dárcovskou SMS. Více informací už najdete na stránkách Ligy proti rakovině.